Ahoj kuřátka, vítám vás u dalšího videa. Tímhle videem bych sem vás chtěl jenom pozvat na jeden závod, říct vám, co jdu teďka dělat, protože můžete vidět, že auto mám na zveráku. Takže, na jaký závod bych vás chtěl pozvat? Chtěl bych vás všechny pozvat na závod v Polské Ústroni. Je to Touge závod, je to závod v horách, organizuje ho Race the Streets. A je to jako super závod, pokud se mi podaří na nějaké videa z minulého roku, tak vám to tady teďka prostřihnu. A já jsem dneska na garáži vlastně proto, abych si auto na tenhle suprový závod vlastně připravil, protože po Sosnově jsem na to ani nešáhl, musím vyndat drátěnky z výfuku. Teďka jsem zjistil, někdo se tady vytvořil flek, že mi vzadu uniká palivo, že se mi tam povolil nějaký spoj asi, takže musím to najít. A hlavně si jdu vyměnit diferák. Diferák si jdu vyměnit proto, protože na Sosnovou jsme volili poměrně dlouhý diferák kvůli vlastně velké rychlosti, které jsme na Sosnově dosahovali. A momentálně tam jdeme vrátit kratší diferenciál, protože nemáme na nějakou sekvenční převodovku, aby jsme tam ty kvalty mohli valit, takže se vždycky snažím volit správnou variantu diferenciálu a zatím to nějak vychází. Protože vlastně mi to vychází tak, že nemusím většinou řadit, že dám prostě 3 nebo 4 a tu trať projíždím vlastně celou. A za mě je to teda lepší, protože každé přeřazení, i když to řazení je prostě třeba v přehozu, tak prostě jde vidět, je to korekce a můžeš mít za to minusové body. Takže za mě je lepší volit něco, kde nemusíš úplně řadit. Samozřejmě jsou tratě, kde to zvolit nejde, kde se podřazuje, kde jsou různé vracáky, ale pokud to zvolit jde a ty vracáky tam nejsou, tak se snažím volit takový diferenciál, abych nemohl vařit. Já osobně jezdím diferenciál s poměrem 2,93. Možná si ukážeme, jak se ten poměr vlastně měří. A tady mám ještě diferenciál, tady je někde, tady je. A to je 3,45 a na Kubovém autě mám 3,93. Všechno to jsou diferáky ve velkém obalu, protože vydrží mnohem víc než ty diferenciály v malém obalu. Takže teďka jdeme vyměnit, na Ústronci budeme dávat 3,45, takže jdeme zkontrolovat ten spoj dozadu a jdeme měnit diferák. Ukážeme si, jak spočítáme ten poměr. Tak, unik paliva jsme našli. Unik paliva byl tady v tomhle spoji vlastně. Takže to kypalo vedle výfuku, vedle konektoru, takže... Jak bych to řekl, obrovské štěstí. Obrovské štěstí. Jsem rád, že jsme to odhalili zavčas. Překontroloval jsem samozřejmě všechny ty spoje, že tady. A všechno je v klidu, utíkalo to jenom přes ten jeden. Nevím, jak to bylo možné, nebo nebylo, ale je to vyřešené a je to raketa. Tak auto máme zvedle a tady vám ještě ukážu, jak jsme vlastně improvizovali v Sosnově. Protože se nám zdalo, když si mi dřelo kolo o rameno, zdalo se nám, že se to děje i teď. Tak jsme zde dali vlastně nálepku, aby šlo vidět. Neměli jsme sprej totiž, že, u sebe, aby jsme to znova nalakovali. Aby šlo vidět, jestli to kolo opravdu chytá o vlastně rameno. Že v tom rejdu, protože kdysi mi nefungoval ten doraz a nezastavovalo se to a kolo se sekalo až o rameno. Ale jak můžete vidět, kolo o rameno nechytalo, nálepka je pořád celá. Takže vlastně pohodička. A teďka čekáme na Jacka. Tím ukážeme, jak změříme vlastně poměr diferenciálu, jo? Dáme si vlastně ryska a dáme si třeba tady a tady na ten šroub, jo? A teďka vlastně měří se to takhle, že ty budeš točit vlastně hruškou a máš vlastně jednu otočku.
druhou otočku. Třetí otočku. A teďka čekáš, až se potká ryska vlastně na unašeči. Takže je to tři. Teďka se potkaly tady ty rysky. A tady ta ryska vlastně na hrušce je někde dole. Takže to vychází něco kolem 3, 4, 3,5. A tak si vlastně dokážeš změřit orientačně poměr diferáku. Nikdy to nebude úplně přesné, ale orientačně si to dokážeš změřit, protože ty diferáky se stejně nedělají v tolika provedeních. Tam je myslím 3,15, 3,45, 3,90 něco, 4,10, 4,30 a 4,44 nebo nějak tak to tam je. A bude, pak je ještě vlastně 2,70 a 2,90. Takže ty rozmezí tam jsou takové, že fakt si to prostě dokážeš změřit takhle s tady tím způsobem. Takže tady to je nějaká 3,46 a tady tu jdeme dát na auto, protože na autě je vlastně 2,93. Takže za chvilku přijede Jacek. Protože já se chci zkusit vyměnit diferák, ať na závodech není úplně levandulový, takže za chvilku je tady a jdeme měnit diferák. Já vám ho u toho natočím. Mám tam nějaké vychytávky a i, takže vám všem to možná pomůže. Jinak co se týče jendového auta, jendové auto je stále v nějakém testovacím režimu. Má to pěkné, má to hezké. Ale ty sedačky jsou úplně, to je úplně moderná ketka. Úplně moc v testovacím režimu, takže prostě testuje. Co máme tady? Jo, tady jsem vlastně naskladnil nějaký nový merčík, tu mám, starý merčík. Prostě mám tady, co to zrovna tady máme? Jo, to jsou vlastně osadry, počkejte, pauza. Jsou tu nějaké trička vlastně Vosa Drift, Šuho a tady jsou klasické prostě trička donuťácké, takže skladem něco ještě máme, takže pohodka, dost toho. A jinak co se týče merče, kdyby měl někdo zájem koupit si merč, tak mě sleduj na Instagramu. Instagram je vosa_drift, dám ti ho tady dolů, máš ho určitě v popisku a tam sem tam dávám nějaký dropík, když zrovna něco máme nebo když jedeme na závody, tak tam dávám nějaký dropík, sem tam aj něco odesílám, takže kdyby někdo chtěl, tak na mém Instagramu osobním se vlastně o tom dozvíš úplně všechno, takže nabíhej tam a vlastně, když mě bude sledovat, tak se tam vlastně dozvíš úplně všechno, kam se chystáme, co budu dělat, co sebou vezeme a prostě všechno. Někde tam jsou nějaké srandy, co děláme tady na té legendární cestě před garaží. Takže takhle, takže doporučuji mi sledovat. A v Sosnové jsme vlastně bojovali trošku s chlazením, ale s chlazením vody i po tom, co jsme nalili ten extra kurz sračku od Milleru, tak mi přijde, že to je ještě horší. Že to chladí ještě hůř, než to chladilo předtím, prostě jenom s Freedexem a vodou. Takže extra sračku od Milleru nedoporučuju, nepomohlo mi to. Minulý rok jsem používal vodu, modrá voda nějaká, je to z Revila a ta mi pomohla. Ta byla super, ta srazila 10 stupňů na vodě. Sračka od Millera, za mě nefunkční věc. Takže tohle celé auto můžete vidět od nějakého toho vapna, nebo čím se kreslili klipače. Takže to možná jako umíme. A zase ty Snowflexy vypadají trošku lépe, jak jsou toho bahna. No a co se týče zimy, v zimě vlastně auto už po tady téhle šupě, co utrpělo, je čas prostě přejít už na tu laminoprdel, která je vlastně uložena tam nahoře. Vlastně karbon kevlarový nárazník už se nám vyrábí a strašně hodně věcí, už mi chybí snad jenom přední dveře. Letos jsem to tam nedával, ten laminát, kvůli toho, že by musel dělat nový polep,
nový lák, nové všechno, takže počkám, až budu mít všechno a přes zimu tohle autíčko projde fakt brutální změnou a mělo by být o hodně lehčí, mělo by být o hodně funkční, funkčnější, no funkční, nevím, jak se to řekne, prostě mělo by být lepší. Takže se těš, zimě bude pičo jako vole ránec videí a mám plánu i teďka nějaké Tour de France, takže jenom prostě na to nemám čas zatím, ale ten čas bude. Fajně, Jacek na scéně a nemusím to měnit já. Jacek si to pěkně vyzkouší, pičo, a na závodech bude moje hlupý profík. Za minutu hotové. No. To asi ne. Já jsem to dal, když jsem to dělal sám na zemi, tu na zvraku, tak mi to trvalo úplně sám, jakože bez pomoci nějakých 35 minut jsem to dal. To je slušné. A to jsem neměl ptaloucha ještě, to jsem pičo jel jako račnou. Takže to bylo úplně dojeb. Ale ve dvou jsme to dali úplně rychle v tom, ne, ve třech jsme to dali za 10 minut na Slovači. To musíš úplně vyšrubovat, jinak to nevytáhneš. No, je zelený. A kurva. Dotáhl jsem. Moc, a i ten druhý bez tak. To jsou poslední dva? Jo. Počkej, tam jde blbě. Tak, nám uběhlo pěkně 10 minut. A Jacek má diferáček dole. Jediné, co nebudeme předělávat, teďka je tady ta vystuha. Protože minule jsem to předělal a všechno mi to chcelo. Tady už máme ten nový, který jsme měřili a půjde na auto a Jackovi přeju hodně štěstí. No to je zrovna práce, co se možná lepší dělá na zemi, no. Nebudu lhát, ale jak se to Jacek naučí, tak. Hej, opakování matka moudrosti. Přímo. Uplynuly dvě minuty. Diferak nahozený. Zatím bez jediné chybičky. Teď se ukáže. Zadní šruby. To je kardánka dobře chycena, more. Jacek, s tím něco bude, piče. No. Pokud tě muchy neposerou. To je pravda. No, tady jsem si řad Ara na tu matku vzadu. No, ona musí najet přímo do zabitu, jak najde blbě, tak je to... Či trošku níž. Víš, v čem to je pak? No, vím. Pičovi. Doslova. Ty kokos, no. A to je ta vychytávka, o které jsem vám říkal, protože většinou to je šroub, co praská. Ale my to tu máme vychytané tak, že tady ta džura je provrtaná naskrz. A je tam daná matka a tím pádem ten šroub nepraská, netrhá se zavít v tady té věci, v diferáku. Jenom musíš prostě, jak ho tam dáváš, tak musíš dát bacha, ať to fakt najede jakoby na ten závit. Takže jo, a na malý obal to nejde udělat takhle. A na malý obal, myslím, že tam ta matka nevyjde, nebo nějak tak to je. Vyfrézovat. Tak auto máme připravené, Patrik přijel na návštěvu. Se podívat. Bude. A dobré, mladý robí, vosa sedí a čumí, v pohodě. Hotové, Jacek, zkontrolované všechno? Jo. Neupadne nám kolo? Ne. Zlomíme polosu? Ne, prosím, jenom to ne. Diferak vyměněný, auto připravené. Vidíme se v ústroní. Čus.